Ahoj, já jsem Kamča a vítám vás u nového videa. A mám tady pro vás knižní speciál na téma První světová válka a vznik Československa v literatuře pro děti. Důvody na snadě, v letošním roce si připomínáme 100 let od konce první světové války a 100 let od vzniku Československa, což jsou dvě opravdu hodně významné události v naší historii a určitě bychom je neměli opomíjet, a to ani v literatuře pro děti. Já jsem tedy hledala a pátrala jsem po knížkách, které jsou určené dětem a je v nich zmíněno něco o první světové válce nebo o vzniku Československa. Úplně na začátek bych ale zmínila některé klasiky české i světové literatury, které si myslím, že by se asi neměly opomíjet, i když s tím jejich zaměřením na děti to úplně jako není. Jako první určitě zmíním Jaroslava Haška a jeho Švejka, což patří do české klasiky. No a navážu hned světovým klasikem a to je Erich Maria Remarque. Jeho asi nejznámější knihou o první světové válce je Na západní frontě klid a k tomu navazující Cesta zpátky, což je Život vojáků po válce, Návrat domů a Tři kamarádi, což je vlastně o přátelství tří vojáků, které vzniklo na frontě a přetrvalo potom i po válce. Dalším, koho zmíním, je určitě Hemingway a jeho Zbohem armádo nebo Petr a Lucie od Roména Rolanda. A poslední, co bych chtěla zmínit, je Válečný kůň od Michaela Morpuga. Ten byl nedávno zfilmován a myslím si, že velice dobře. Všechny tady tyhle knihy se dneska již řadí do světové literatury a určitě by neměly být opomíjeny, ale nejsem si úplně jistá s tím, zda byste s nimi uspěli u dětí. Nejpravděpodobnější se mi zdá, že uspějete s Remarquem, který se hodí tak pro tu věkovou kategorii od 13 let výše, ale ten zbytek spíš vidím až pro středoškoláky nebo dospěláky. Já jsem se ale při svém hledání chtěla zaměřit právě na mladší děti, základní školu a hledala jsem, co jsem jenom stačila. Bohužel jsem toho až tolik nenašla a byla jsem docela zklamaná. Nejvíc zklamaná jsem byla z toho, že nakladatelé nevyužili toho letošního výročí a nevrhli se alespoň na nějakou překladovou literaturu, protože ve francouzštině a angličtině knížek pro děti o první světové válce celkem dost je, ale bohužel nejsou přeloženy. Velká škoda. Přesto jsem něco málo našla a to bych vám ráda ukázala. Jako první tady mám mizernou první světovou válku, tedy Dýryho z řady Děsivé dějiny. Já myslím, že tady tuhle řadu vůbec nemusím představovat, je docela hodně známá. A na přelomu tisíciletí, když tady tahle řada historických knížek, populárně naučných knížek, vycházela, tak byla velice, velice oblíbená a myslím si, že je oblíbená do dneška. Terry Deary totiž zvolil naprosto geniální formu, kde sobě sloučil důležitá fakta, data, události, osobnosti se špetkou zajímavostí, pikantností. Všechno to takhle pěkně umíchal a vytvořil něco naprosto úžasného, co děcka strašně baví a nejenom děcka, protože já jsem se u toho bavila taky dobře. Jeho cílem rozhodně bylo spopularizovat historii a já myslím, že se mu to opravdu podařilo. Jediné, co bychom snad autorovi mohli vytknout, je, že se tam příliš věnuje západní frontě a životu v Británii, což pro nás pro středoevropany zrovna moc není, zvlášť když naši vojáci bojovali hlavně na východní frontě nebo na jižní frontě v Itálii. A třeba o československých legiích, které v Rusku kontrolovali opravdu obrovské území, tam skoro vlastně nic není, myslím, že vůbec nic, teď si nejsem jistá, ale myslím, že tam není ani jedna zmínka. Není to samozřejmě nic proti autorovi, protože autor to samozřejmě primárně psal pro britské děti a proto tam zmiňoval ty pro ně nejdůležitější informace. Proto je škoda, že se toho nechytl nějaký český historik, protože mimochodem vycházely i takové české mutace tady těch děsivých dějin, kde se řešili, já nevím, Slované, Přemyslovci, Habsburkové. A je škoda, že se nikdo nechytil toho a nenapsal prostě o československých legiích v Rusku a o životě ve střední Evropě za první světové války. Velká škoda. Každopádně mohu tady tuhle řadu, nejen tento konkrétní díl, určitě doporučit, nejlépe pro věkovou kategorii od 9-10 let. Sice už jsou to starší vydání, ale ve vaší knihovně je určitě ještě budou mít. A jako druhou tady mám konečně příběhovou knížku Zákopit od Jima Eldridge. Knížka spadá do řady Můj příběh, což je série knížek, které opět mají spopularizovat nějakým způsobem historii a vyšlo tady více dílů třeba o potopení Titaniku, Pompejích, morové epidemii, francouzské revoluci nebo druhé světové válce. A tahle ta konkrétní je tedy o první světové válce.
Já musím říct, že jsem od téhle řady vůbec nic neočekávala. Říkala jsem si, to bude takové spíš jako trošičku brachové, ale berme, že se tam prostě zmiňují ty důležitá data a ty důležité události, ale ten příběh asi nebude stát za moc. A byla jsem překvapená. Bylo to tak, ale tak dobré. Jim Eldridge totiž velice sugestivně vylíčil příběh jednoho vojáka. Hlavním hrdinou knížky je Billy, kterému je v roce 1914 pouhých 14 let a samozřejmě má velice romantickou představu o tom, co to válka je, a hned se hrne do odvodové kanceláře. Společně se svým přítelem je samozřejmě okamžitě odmítnut pro svůj nízký věk. V tomhle bodě bych ale chtěla upozornit na to, že mnohdy odvodoví důstojníci zavřeli obě oči a opravdu odvedli i 14-leté, 13-leté hochy. Billy se do odvodové kanceláře vrací v roce 1917, kdy mu je 17 let, a tentokrát, i když ještě teda neodpovídá danému věku, kdyby měl být odveden, tak odveden je a s nadšením tedy jde do války na frontu. Hodně brzy o ty svoje romantické představy přijde, protože válka je hnusná, špinavá, je mu zima, mokro je tam, jsou tam krysy, vši, svrap, hlad, žízeň prostě. No je to hrozný a samozřejmě tam smrt. V té svoji nejhnusnější, nejkrutější, nejodpornější podobě. Jim Eldridge tohle všechno umí naprosto skvěle vykreslit. Schválně vám přečtu malý úryvek. Druhý den při opravě kabelů jsem poprvé viděl mrtvého muže. Nebyla mu vidět hlava, protože jí zasypalo bahno. Ven koukal jenom pozůstatky ruky a pár žeber s hníjícím masem, na kterém byly ještě přilepené zbytky uniformy. Z díry v žebrech vylézaly červy. Z toho pohledu se mi udělalo zle. Jim Eldridge skvěle vykreslil tu hrůzostrašnou atmosféru. Mimo jiné tam zmiňuje i to, že mnohdy byli vojáci popravováni za to, že odmítli jít na steč, protože se jim to zdálo třeba nesmyslné a byli označeni za zrádce. Přestože třeba předtím vykonali mnoho odvážných činů a někoho zachránili. Knížka je mimo jiné doplněna také dobovými fotografiemi a mapami, abyste věděli, kudy se fronta táhla, což si myslím, že je naprosto skvělý nápad, a tu knihu to opravdu ještě navíc obohacuje. Za mě veliké překvapení, knížku fakt hodně doporučuju a věkově si myslím, že je vhodná tak zhruba od 9-10 let. A další, co tu pro vás mám, je 14:14, přátelství napříč staletími od dvou francouzských autorů, což je příběh dvou chlapců, Adriana, který žije v roce 2014, a Hadriana, který žije v roce 1914, a ti si začnou přes takovou asi kouzelnou poštovní schránku dopisovat. Brzy jim oběma dojde, že tedy každý žije úplně v jiné době, no a Adrian si začne uvědomovat, že první světová válka je za dveřmi a Hadrian nic neví. Je to tady spíš takové lehce předválečné, protože ta válka tam vlastně vůbec není, a až ke konci knížky, když si Adrian začne uvědomovat, že by svého přítele mohl zachránit, se začne zajímat o tom, co se na tom území, kde oba dva vlastně žijí, akorát je dělí těch 100 let, dělo a jak tam ta fronta nebo jak tam ta válka vypadala. Přes toto území totiž právě táhla přímo fronta, byly tam ty zákopy, a kdo se trošičku o válku zajímá, tak asi víte, že ta fronta se neustále pohybovala tam a zpátky, jednou vyhráli Němci, posunuli se o pár desítek kilometrů, pak zase vyhráli Francouzi, Britové, posunuli se zpátky a ta fronta se tam vlastně pořád jenom takhle jako hýbala tam a zpátky a skoro se nehnula. Což pro civilní obyvatelstvo určitě nebylo vůbec nic dobrého. Kdo neutekl, tak buď byl zavražděn, anebo byl vykořisťován oběma armádami, protože válka nezná vítězů, jenom poražených. O tom, co se tedy na tom území dělo za světové války, se dovídáme tedy spíš až ke konci knížky. Přesto si myslím, že to je docela zajímavý příběh, hodný pro děti zhruba od 12 let a není špatný. Jenom škoda, že tam té války není o něco víc, což by se nám lépe hodilo do toho našeho tématu. Tak to by byly všechny knížky, které se mi k první světové válce v literatuře pro děti podařilo najít. Bohužel v české autorské literatuře vůbec nic, je to škoda, že spisovatelé a nakladatelé nevyužili toho krásného výročí, a že tedy se aspoň nepřikládá více z těch zahraničních zdrojů, z francouzštiny, angličtiny, kde jak podle zahraničních serverů vím, tak fakt tam ty knížky jsou a jsou i pro ty menší děti, ale bohužel tady se to prostě nepřikládá. Veliká škoda. Přejdeme teda k vzniku Československa, tam to bohužel není o moc lepší. Jedinou příběhovou knihou pro děti o vzniku Československa, kterou se mi podařilo najít, je knížka, která tady vyšla letos,
Vznik ČSR 1918, Velezrada se trestá se série Kouzelný atlas putování časem od Veroniky Válkové. Hlavní hrdinkou této série je 11-letá Bára, která žije v současnosti a na půdě jejich domu najde starý atlas, pomocí něhož se dostává do různých historických období. Výhodou je, že nemusíte číst předchozí díly, protože ty na sebe nějakým způsobem nenavazují a na začátku knihy máte i vysvětleno, jakým způsobem se právě Bára přenáší do těch jiných období historických. Veronika Válková si pro tento díl vybrala vznik Československa, jistě je to z toho důvodu, že v letošním roce si tedy připomínáme 100 let od vzniku a já si myslím, že to je super. Ještě bych ráda zmínila, že Veronika Válková je spoluautorkou učebnic dějepisů pro základní školy, takže o historii rozhodně ví hodně a myslím si, že se můžeme spolehnout na to, že to, co uvádí v knížce, je rozhodně pravdivé, že si to nevymýšlí. Tenhle ten díl nás tedy zavádí do září, října roku 1914. Bára se díky kouzelnému atlasu ocitá na Dobříši, nebo v Dobříši, pardon, nevím, v Dobříši jsem ještě nikdy nebyla. A my tak pomocí ní poznáváme, jak v podstatě žili lidé v době na konci světové války, kdy ještě se cítili být součástí monarchie, ale už tak trošičku koketovali s tou myšlenkou, o které věděli, že Masaryk a jeho přátelé Beneš, Štefánik ji prosazují v zahraničí. Příběh tedy končí v okamžiku, kdy je vznik Československa potvrzen a všichni už se radují. Bohužel mi příběh přišel docela nudný, což je škoda. Odehrávalo se to přece jenom na Dobříši, ani v Praze nebyli, kde by to třeba bylo trošičku zajímavější, ale zas musím ocenit, že autorka se pustila do opravdu hodně těžkého tématu, takže rozhodně bod. V knížce jsou mimo jiné moc hezké ilustrace a jediné, co bych teda ještě měla výtku, ale to už není teda k autorce, ale spíš k takové technické redakci, že písmenka jsou docela dost malý a je to takhle jako od kraji ke kraji, což se úplně nemoc dobře četlo. Bylo to takové nekomfortní čtení a to mi přijde, že to je škoda, protože když se nekomfortně cítí zkušený dospělák čtenář, jak se asi má cítit dětský čtenář? Věkově se knížka určitě hodí pro čtenáře zhruba od 9-10 let. Za mě určitě bod, že se tedy autorka opravdu vrhla na téma, které je hodně těžko zpracovatelné. No a další knížky, které tady pro vás mám, tak už jsou bohužel buď komiksové, anebo patří do takzvané populárně naučné literatury. Co se dá dělat? Když jsem hledala knížky k tématu, tak mi mimo jiné byla doporučena tahle, Češi od Pavla Kosatíka, což je série o československé české historii. A tady tenhle první díl se právě zabývá, jak Masaryk vymyslel Československo. Já jsem tady tuhle konkrétní knížku tedy našla v oddělení pro dospělé a když jsem ji začala číst, tak jsem pochopila, proč je v oddělení pro dospělé. Ona se totiž pro děti úplně nehodí. Když už, tak pro ty 14-15 leté, ale jinak ani moc ne. Autor totiž předpokládá, že ty dějinné události alespoň trochu víte, že víte, kdo to byl Masaryk, kdo to byl Beneš, Štefánik a další osoby, které tam vystupují a že prostě máte nějaké povědomí. Jinak musím říct, že ten komiks je velice dobře zpracován, nebo spíš ten scénář, protože tady tenhle konkrétní díl ilustroval výtvarník, který si říká Tycho 762 a ty další díly pokaždé jiný výtvarník. A já musím říct, že bohužel tady tenhle styl mi moc nesedl, ale celkově ten scénář toho příběhu se mi jako fakt líbí a musím ho opravdu ocenit. Rozhodně si moc ráda přečtu další díly, ale jak říkám, není to úplně vhodné pro děti, když už tak spíš až pro ty starší 14-15 leté. Další komiks, který tu mám, jsou obrázky z československých dějin od Jiřího Černého, Jaroslava Vejse s ilustracemi Barbory Šalamounové. Tohle už opravdu je pro děti zhruba od 10 let a řekněme, že na takových prvních 40 stránkách se můžete dozvědět něco o vzniku Československa a pak je tam i část o československých legiích v Rusku, což je taky zajímavé. Zbytek už se potom zabývá první republikou a druhou světovou válkou. Výtvarně se mi opět komiks zrovna moc nelíbil, ilustrace Barbory Šalamounové mi úplně nesedly a taky tam je několik faktických chyb, což by se tedy v knížkách pro děti asi stávat nemělo. Na jedné stránce, kdy už je vyhlášen vznik Československa a lidé tedy slaví a vyvěšují všude vlajky, které mimo jiné měly v té první fázi pouze dvě barvy, červenou a bílou, tak ona už tam přidala tu modrou a ozdobovaly se
v knížce tedy trikolorami, což je fakticky špatně a nemělo by to tam být. Veliká škoda, přesto si myslím, že knížka je dobře zpracovaná, Jiří Černý taky napsal spoustu knížek pro děti o historii a myslím si, že ví, co dělá. A když se řekne vznik Československa, tak nesmíme zapomenout na hlavní osobnost, která to všechno zařídila a způsobila, a tím je Tomáš Garrigue Masaryk. A tady mám velice hezkou knížku ze série Velikáni do kapsy, určenou dětem zhruba od 9-10 let, která ve zkratce popisuje celý jeho život. Od dětství, přes studia, přes důležité události, kdy potkal Charlotu, kdy se přistěhoval do Prahy, kdy byl proti rukopisům, nebo se zastával Leopolda Hilsnera, kdy prostě se seznamoval s těmi lidmi, kdy byl neoblíbený, kdy byl naopak oblíbený. Prostě je tam všechno. Mimo jiné je tam i trošičku kritiky, aby ten Masaryk nebyl jenom dokonalý, protože samozřejmě byl to jenom člověk. Nesmíme mu upírat to, že by mohl mít nárok na nějaké omily a chyby. Určitě nebyl vždycky spravedlivý, ale to bychom po něm opravdu chtěli moc, byl to jenom člověk. Tady tahle série mi přijde velice zajímavá, je to velice čtivě a hezky napsáno, jsou tam krásné ilustrace Tomáše Chluda a mimo jiné v této sérii vyšly ještě Karel IV., Jan Hus, Božena Němcová, Marie Terezie a doufám, že vyjdou ještě další, protože se mi opravdu hodně líbila. Velice doporučuji. A jako další tady mám knížku Cesty dětí do staletí 3, Běla a Kuba v době naší první republiky. Když máme knížku o první republice nebo o životě první republice, tak je jasné, že minimálně jedna kapitola, ta první, se bude věnovat vzniku Československa a opět je to napsáno takovou populárně naučnou formou, kde jsou prostě obrázky, vysvětlivky, různé komiksy a podobně. Myslím si, že to docela je dobře napsané. Mohla bych mít nějaké výhrady, není to třeba až tak čtivé, jak ten životopis Masaryka, ale přesto si myslím, že to má svoji váhu a věkově bych to doporučila dětem zhruba kolem těch 10 let. A jedna z posledních knížek, která by byla k tématu doporučena, je Co má vědět správný Čech, což je takový soubor zhruba 120 různých událostí, osobností, vynálezů, prostě toho, co Československo dalo světu, jako jsou třeba kontaktní čočky, Tomáš Baťa, Jaromír Jágr, Karlův most, gramofon a takové a další věci. K tomu vzniku Československa tam toho fakt moc není, vlastně vůbec bych řekla. Jediné, co mě tady vyložení k tomu tématu oslovilo, je, že tady krásně jsou popsány československé legie, co představovali, kdo to byl, kde byli. Takže to si myslím, že to je tak jediné, co se hodilo k tomu tématu a co si myslím, že bylo fakt dobré, protože jsem se teda dozvěděla informace, které jsem nevěděla a je to super. Jinak knížka není špatná, jenom se moc nehodí teda k tomu mému tématu, ale protože jsem toho moc nenašla, tak jsem si řekla, že ji zmíním, aspoň kvůli těm legiím. Protože věděli jste, že československé legie v Rusku v době první světové války ovládali nebo kontrolovali území, které bylo 1,5x větší než Evropa? A pak mi byly doporučeny ještě dvě knížky, které se mi bohužel ale nepodařilo sehnat, ale rozhodla jsem se, že je tady zmíním. První z nich je Po stopách stoleté dámy od Lenky Pecharové, Naše země 1918 až 2018. Měla by být určená zhruba dětem od 10 let, a myslím si, že by měla mít podobnou formu jako ta předchozí knížka, kterou jsem ukazovala, Co má vědět správný Čech. To znamená, že by tam měly být popsány různé zajímavosti, které prostě Československo dalo světu. Ať už jsou to ty kontaktní čočky, nebo Pexeso a další a další. Nemůžu tedy úplně říct, kolik tam toho je ke vzniku Československa, nebo třeba k první světové válce. Pokud ji doma máte, nebo k ní máte nějaký přístup, tak si ji prohlídněte a do komentářů mi napište, jestli opravdu stojí za to jí mít, anebo ne. A poslední knížka, která mi byla doporučena samotnou autorkou Jindrou Svitákovou, Osudové roky české státnosti, tak to se mi tedy taky bohužel nepodařilo najít, ale podle všeho by mělo jít o knížku taktéž populárně naučnou, vhodnou zhruba pro děti od 13 let. A mělo by v ní být shrnuty události, osobnosti, které se právě vážou k těm důležitým osudovým rokům, té naší státnosti, mimo jiné tedy i k roku 1918, alespoň doufám. A co mě při popisu téhleté knížky hrozně zaujalo, je, že by tam měly být i příběhy skutečných lidí, což se tak trošičku už napojuje na tu linku, aspoň tu příběhovou. Já si totiž myslím, že právě skrz příběhy se historie úplně nejlépe učí.
protože příběhy skutečných lidí, kteří tu dobu zažili, jsou nepopsatelné. Mimo jiné by k téhleté knížce měly být dostupné i pracovní listy, takže pokud jste učitelé dějepisu, tak se po ní podívejte, protože by to mohlo být něco zajímavého pro vaše žáky. Nakonec bych ještě chtěla říct, že jsem si vždycky myslela a stojím si za tím, že historie se nejlépe učí z příběhů a pokud máte babičku, dědečka, tak za nima běžte a zeptejte se jich, co si pamatují za důležité události. Nemusí to být třeba úplně jejich vzpomínka, může to být vzpomínka jejich tatínka nebo dědečka a třeba zjistíte, že něco zajímavého nebo důležitého si pamatují nebo prožili oni nebo jejich rodiče. Možná díky tomu zjistíte, že váš předek taky někde byl, vykonal něco zajímavého a můžete na něho být pyšní. Já vám moc děkuji, že jste mě poslouchali až do konce. Do komentářů mi napište, jaké vyprávění jste si od svých babiček a dědečků vyslechli, jaké zajímavé zážitky oni v životě prožili a jakých dějinných událostí byli třeba svědky. Případně, jestli jste četli některou z těch knížek, o kterých jsem tady mluvila, a nebo máte tip právě na knížku o první světové válce nebo o vzniku Československa, jak pro děti, tak i pro dospělé klidně. Hoďte mi to tam, já se na to strašně ráda podívám, protože musím říct, že mi ta první světová válka i vznik Československa přijdou velice, velice fascinující. Já doufám, že jste si ty oslavy vzniku Československa nějakým způsobem hezky užili. Mějte se krásně a čau!